Poslední velká akce letošního roku byla v Bojkovicích naplánovaná na čtvrtý adventní víkend. Velmi bohatý program na zdejším Tylichově náměstí zahájily trhy a hlavně obecní zabijačka. Do té se vždycky velmi aktivně zapojují především místní dobrovolní hasiči. Na druhé straně kotlů a pultíků je ale každoročně také dav nadšených konzumentů, kteří si vepřové speciality nechtějí nechat utéct. Nakoupili jsme hlavy, kolena a všechny ty ingredience, které jsou do toho potřeba, a je toho celkem více jak čtvrt tuny teda nakoupené. Hasiči jednoznačně, jo, je jeden z nejproduktivnějších spolků v Bojkovicích, bez nich si nedovedu hodně akcí představit, ať je to tady ta zabíjačka, nebo hody, nebo kateřinská zábava. Hasiči jsou tady velmi aktivní a já jim za to tímto způsobem taky děkuji. Lidé si tak pochutnávali na polévce, ovárku i škvarkové pomazánce. Z kotlů se vydatně kouřilo a na náměstí už se chystal další velmi pestrý program. V jehož rámci se představili děti, ale třeba také ohňová show. Letošní rok v Bojkovicích hodnotí starosta jako velmi vydařený. Povedla se celá řada investičních akcí, včetně třeba rozsáhlé rekonstrukce vedlejšího dětského hřiště. A velké plány jsou i na rok příští. Budeme žádat o dotaci na cyklostezku Bojkovice Krhov, kde máme vydané už teďka teda stavební povolení, takže pokud budeme úspěšní, tak určitě nastartujeme tuto akci. Rád bych pokračoval v revitalizaci tady tohoto centra, kdy na Černíkovou ulici, která je vedle náměstí, navazuje ulice Podsedky, a tu bychom měli teda celou zrevitalizovat, opravit zábradlí a vybudovat nad řekou Olšavu takové mola s posezením a vyhlídkou, takže uvidíme, tam máme taky nahozenou udičku. Vánoční akce je poslední velkou akcí roku. Na zdejším náměstí se ale lidé spontánně scházejí také na Silvestra. Tylichovo náměstí tak zřejmě dlouho prázdné nezůstane.